Dobré ráno. Prosím tě, při kontrole centrálního parku, klasika, na chovnej rybník zaútočili a začali tady lovit kapry. Takže jsme je chytili dřív, než oni chytli kapra. Pánové měli u sebe doklady, takže prokázali totožnost. Kromě teda totožnosti, tak jsme vyzvali k vydání toho vlastce, na který to chytali. Nám teda vydali, takže jim bylo vystaveno potvrzení o vydání věci a jejich jednání bude oznámeno na správní orgán, takže my si to jdeme napsat. Tak nejdřív mi vylovte ten vlasec z té vody, pak si dojdete pro ty dokumenty. Takže? Ten vlasec. To, na co chytáte ty ryby. A. A. Jo. Jo. No, ven. Já se podívám, jestli jste něco chytli třeba. Jo. No. Ne, neskoušejte na mě, nerozumím. Vy konkrétně jste se na mě podíval do toho auta, tak rychle jste vyskočil, že tam po vás málem zůstaly boty. To není v pořádku tohle. Vy moc dobře víte, že tady nemáte lovit ryby. Kolem celého rybníka jsou cedule a neříkejte, že nerozumíte. Jsou tam napsaný jazykem, kterýmu rozumíte dobře. Tak to uvidíme, jak se budou tvářit na úřadě, až se dozvědí, že jim tady zase lovíte ryby, jako vždycky. Že jste nic nechytli? No zatím ne, asi jsme byli rychlejší, no, to je pravda. Městská policie Praha 13. Dobrý den. Prosím vás, nevím, jestli vám už někdo nevolal, ale na Strudleckém rybníku v Central Parku jsou dva lidi na pokladcím člunu a nahazujou vlasec dráčkem. Ne prutem, ale na pytlačku normálně. Jestli se tam někdo nevejde podívat. Jasně, dobře. Jo, děkuju. Naschle. Taky, naschánou. Máte 30-30 máta. Tady mám pro tebe tvoji specialitu. Takže na Strudleckém rybníku je někdo v nafukovacím člunu a nahazuje pytlačkou, chytá ryby. Dává vlasec, spadl. Nechal ho tam plavat, že jo? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Až mi prokážete totožnost, ten bordel, co jste tam nechali, vylovíte? To v tom rybníku nezůstane. Jak zmotáváte vlasec z toho pádla, pytlačice tady nebude. Takže první doklady, dokumenty. Teď to nejdřív vyklepte, já chci vidět, co je vevnitř, jo? Co je v tom ručníku. A ta... Housky, super, návnada. Tak, co je v té tašce? No otevřít, já vím, že jste to z toho vysypali, já vás mám natočený, jak to vysejpáte. Jak tamhle vysejpáte tu tašku do vody, to jste udělal konkrétně vy. A tady pán, zatímco se otáčel, tak se mu namotal vlasec na pádlo a muselo z toho pádla sundat, a to mám natočený taky. Da nět, já nět, ničeho plachou nicel, já nikavu rybu, nikavu tam nepajímá. Ne vůbec, to bude tím, že tady pán se o ten háček s tím vlascem taky pěkně poranil. A proto je ten ručník od krve. Tak možná kdo to navíril, no aj mě, Nezajímá mě to, buď uslyším pravdu, nebo jede cizinecká. Kolego, zavolej, chceme cizineckou. Ne, nemám cizineckou. No? Můj otec syn, izvinujem se, bolše takové nebudem dělat. Posvětě vám tady teda dvě osoby, jednu jsme úspěšně stotožnili, potom propláchli tašku s návnadou, aby to tam zůstalo plavat, zůstalo na zemi vedle jeho oblečení ležet kus vlastně s matkou, jako olůvkem, řekl, že je to jeho, tudíž mu věc byla odebrána v souladu s paragrafem 17 a následně mu bylo vydáno písemné potvrzení. Jakým stavu je pán, je pod vlivem nebo ne? Prosím tě, tu dechovku pro všechny případy udělejte, bude zájmovou osobou. No to je nádhera, to bude mi teda dost. Tak to je velký překvapení, pan má evidentně dobrý játra, protože nám udělal 2,78. Takže na základě všech zjištění, které jsme tady provedli, tak v čase 22.45 se dostavili kolegové od PČRky a v témže čase si osobu převzali. My si jeden po svým přestupky, jak tohle, tak toho druhého, který tady vytlačili spolu, tak budou oznámeni.